členom, že taký časopis je, vy poviete za akú cenu, my to do našich prostriedkov, aj na našich orgánov môžeme až do okresu dostať, že je tu ten časopis a keď bude suma priateľná, že členovia si budú objednávať, nie je problém, dajme tomu buď cez okresné výbory alebo základné organizácie im to distribuovať, ak o to budete stať, alebo ak to distribuujete poštou, tak. Takže vidím tú cestu spolupráce týmto smerom. Keď môžem, ďakujem pánovi Suškovi, keď môžem Martin Jagrik z strany práce. Dobre, čest práci, takže volám sa Martin Jagrik, som členom ústrednej rady strany práce, vlastne aj jeho podpredsedom. Len v krátkosti teda, myslím si, že väčšina z vás určite poznáte vzdor strany práce. Je to strana, ktorá vznikla v roku 2014, pričom za základ pri založení tejto strany sa dajú pokladať dve občianske združenia, Spoločnosť vedeckého komunizmu a Socialistický zväz mladých. Za tú dobu v podstate stihli sme sa zúčastniť všetkých volieb, okrem prezidentských samozrejme, niektorých už aj dvakrát. Je to strana, ktorá je medzinárodne ukotvená v medzinárodnej komunistickej inštitúcii alebo organizácii komunistických revolučných strán ICOR, ktorá združuje, myslím, 40 alebo až 50 strán z celého sveta s ľavicovým komunistickým, marxistickým zameraním. Čo sa týka spolupráce konkrétne s českými organizáciami, v minulosti sme ešte nie ako strana Vzdor, ale ako Spoločnosť vedeckého komunizmu mali úzke kontakty najmä s KSČ-ČSSP. Postupne tieto, alebo povedal by som, činnosť tejto strany poklesla. Nejakým spôsobom stratili sme nejaké blízke kontakty, ale bola snaha aj z strany Vzdoru práce vytvárať prepojenia aj v Českej republike. Dokonca občianske združenie sa tam začalo organizovať. Treba povedať, že aj tieto snahy stroskotali, ale s mnohými sme v osobnom, individuálnom kontakte s bratmi, súdruhmi z Českej republiky. Preto v dnešnej dobe je to skôr na individuálnej a nenazval by som to organizovanej spolupráci, ale skôr ako buď strana s jednotlivcami, alebo jednotliví naši členovia zase s niektorými českými organizáciami. Sami veľmi dobre viete, že spolupráca v ľavicovom hnutí je mimoriadne zložitá, aj tu, priamo na Slovensku, medzi jednotlivými organizáciami. O to ešte problematickejšie sa to javí, keď je to cez hranice, keď je to medzi dvoma alebo viacerými národmi. Tie deklaratívne spolupráce, vzájomné podporenie sa na rôznych akciách je jedna vec. Keď už sa pristupuje k reálnej, praktickej previazanosti, činnosti a spolupráci, tak je to oveľa zložitejšie. Ale nakoniec to všetci dobre poznáte sami. Primárne naša dnešná snaha sa uberá k vytvoreniu silnejšej ľavicovej síly na Slovensku cez socialistický front. Je to, neviem, či to priamo, nemožno to asi nazvať organizáciou, ale skôr spoluprácou, alebo formou spolupráce na Slovensku dnes dvoch existujúcich komunistických strán, KSS a Vzdoru. Pričom treba povedať, že stále aj táto spolupráca je v zárodku a podlieha svojmu vývoju.
Komunistická strana Slovenska, isto všetci takisto dobre viete, je organizovaná v medzinárodných štruktúrach, má za partnerov konkrétne komunistické strany v jednotlivých krajinách a Vzdor, ako som už spomínal, je zase organizovaný v ICORE, kde sú organizované zase mnohé ďalšie komunistické alebo marxistické strany, čo tiež môže byť istým spôsobom z medzinárodného hľadiska problematické, ale ako zásadný problém to nevidím, pretože pri tých základných otázkach, aj pri tých najväčších rozporoch vnútropolitických, ktoré jednotlivé strany v rámci svojich štátov majú, tak myslím si, že aj tak sa dokážeme dohodnúť na tých najzákladnejších otázkach z medzinárodného pohľadu v boji za socializmus alebo nejaké ľavicové hodnoty a myšlienky. V nejakej konkrétnej činnosti a spolupráci, čo sa týka našich akcií, tak Vzdor sa každoročne zúčastňuje na už tu aj bolo spomenuté klub Českého pohraničí, ktorý pravidelne chodí do Strečna pri Žiline, kde takisto pravidelne sa stretávame s viacerými českými súdruhmi. Podobná akcia býva vo Veľkej Lodine pri Prešove. Takisto naši zástupcovia sa stretávajú s mnohými českými súdruhmi na ďalšej akcii, ktorá tu bola spomenutá v Hodoníne. A to by bolo asi zatiaľ všetko k tej praxe. Ešte, aby som teda na úvod som zabudol ospravedlniť predsedu, ktorý je neprítomný, pretože je na dnešnom rokovaní, takisto už bolo spomenuté rokovanie KSS a Ďakujeme, Martin. Ďalej by som poprosil za organizáciu CNS. Prosím. Ako máte lepšie? Aha, tak to se omlouvám. Já se tak připravuji na to povstání, že se mi už nechce vracet. Takže děkuji za pozvání. Hezké odpoledne, jsem z organizace Centrum regionální synergie, zkráceně CERES. Vlastně naším cílem nebo naší snahou je vytvářet, já tomu říkám, ostrůvky pozitivní deviace, tedy vlastně jakoby kapsle alternativního ekonomického systému v kapitalismu. Zjednodušeně by se tedy taky dalo říci, že jsme spolkem deviantů. Proč je to důležité? Protože často slyším, že není je zbytečné cokoliv dělat na té nejnižší úrovni, protože musíme hezky počkat, až nám socialismus zvítězí na celém světě. Ale to má jako dvě negativní věci. Jednak by se ti revolucionáři také té revoluce ani nemuseli dožít, že by třeba sami zmrzli někde pod mostem. A taky je potřeba přinášet pozitivní příklady. Bylo tady už zmíněno ten jeden z rozdílů mezi vlastně Českou republikou a Slovenskou je v tom, že u nás vlastně existuje zastoupení radikální levice komunistické strany i na té nejvyšší úrovni a je i ve vedení měst a krajů z dlouhodobě třeba 80 000 Havířov, KSČM vedla, nebo teďka už druhý období má hejtmana v Ústeckém kraji. Problém je, že není poznat v těch obcích ani v těch krajích, které vedli komunisté, že by se skutečně nějak výrazně vymykali tomu zbytku, že byste si řekli, že je to něco úplně jiného. Spíš se vlastně tam funguje takový, že jsou ti správní hospodáři v rámci toho současného systému. Ve světě je spousta jiných příkladů, které bychom rádi přinášeli k nám.
Osobně mám velice rád španělskou vesnici Marinelada, která je vlastně po konci Frankové diktatury, tak to byla vesnice na odpis, 60% nezaměstnanost. A lidi tam začali bojovat proto, aby získali pozemky, které ležely ladem a nepatřily jim, tak do své správy a mohli tam vlastně rozjet zemědělskou výrobu. To se jim po 13letém boji povedlo získat, ty pozemky vložili do družstva, které založili. Tam vlastně většina obyvatel získala práci, družstvo vlastně začalo stavět domy, kdy vlastně získávají potom bydlení za 15 € měsíčně a také ještě další věci, bazény, centra, různý kulturní, sportovní haly si tam stavěli. A vlastně dneska tam nezaměstnanost, bezdomovectví, zločinnost, vlastně jediné, co v té vesnici chybí, je policie. To by tam měli mít a oni ji prostě nepotřebují. Samozřejmě i u nás se dají jmenovat pár takových příkladů dobré praxe, ale není to nic tak rozsáhlého. Mám rád třeba Konzum Ústí nad Orlicí, což je družstvo, které funguje už 120 let a zajišťuje jednak odběr a prodej výrobků od místních producentů a taky dotuje ztrátové prodejny v obcích, protože členové toho družstva si prosadizují, aby i ty prodejny, které nejsou výdělečné, tak ve své obci měli a mohli si tam nakoupit, nemuseli jet nějak desítky kilometrů, aby si koupili základní potraviny. Co se týká spolupráce a jak se můžete zapojit, tak to je takový těžká otázka. Určitě neodmítáme žádné peníze, když nám pošlete i miliony v eurech, my to nějak zužitkujeme. Ale co bychom samozřejmě rádi chtěli, tak jednak mapovat tady ty pozitivní příklady a taky dávat nějakou podporu, když si někdo bude chtít založit družstvo nebo rozjet lokální měnu a další podobné věci, tak samozřejmě potřebuje mít nějaké poznatky, podporu, jakým způsobem to udělat. Ja sa ešte chcem pýtať, vy ste tam mali taký projekt, jak Barbarská osada, ako ste v stave? Nejaká komunita, ktorá sa tam... Spolupracujeme s mikroregionem Ivančicko, což je jakoby svazek obcí poblíž Brna. A dále s Barbarskou osadou, to je ale více jakoby takový alternativní kulturní prostor, kousek od Brna, ale to, co vlastně by mohlo mít praktický dopad, že by rádi založili si družstevní pivovar. A vázili jako družstevní pivo a pak to dodávali i do nějakých dalších alternativních udávených chodníků. Vy vlastne spolupracujete s jedným týmto pivovarom, Perzimově je pivovar Poutník, který je taky družstevní. Ty sa nejak podielal? Lukáš, diskusiu necháme na tretiu časť. Ja viem, ale to je do tretej časti. Ešte nechaj ho dokončiť, čo chcel povedať. Já bych mohl mluvit jako hodně dlouho, ale nevím, jako co tady máme spoustu aktivních družstevníků, takže asi zbytečné, abych jim se nášel teorii, co se dozvím něco od nich. Dobre, tak ďakujeme za vystúpenie Tomáši. Ďalej poprosím Romana Michalka za spisovateľov. Poprosím ťa, prídeš? Takže ja som riaditeľ vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov a zároveň som člen predstavenstva Spolku slovenských spisovateľov. Asi bude krátky úvod potrebný. Po roku 90 ako takmer všetko sa rozdelili aj spisovatelia. Tí národní a sociálne cítiaci sú v spolku, tí ostatní sú v asociácii. Asociácia je také voľná konfederácia 5 organizácií. Obec spisovateľov to sú brutálni antikomunisti a úplne že šialenci. Potom sú tam tzv. Nezávislí, to sú ani.
potom je tam Pen Klub, ktorý je taký akože prozápadný, potom sú tam Ukrajinci, potom sú tam Maďari a potom sú tam Klub literatúry faktu. Takže táto časová asociácia a v podstate spolok má asi 500 členov a asociácia má 300, všetkých 5, čiže tam sú niektorí, ja neviem, obec nemá možno 5 ľudí, alebo neviem koľko, ale asi 20 rokov sa už ani nemali s ním a to sú čistí samozvanci, no ale o to nejde. Spolok má aj niektoré inštitúcie, napríklad literárny týždenník, ktorý má 30 rokov. V čase perestrojky v roku 88 začal vychádza kontinuálne, teda aj keď sme prežili brutálne seky, tak vždycky to nejak sa udržalo nad vodou. Mal pôvodne náklad 20 000 a bol distribuovaný v Čechách, bolo to také elitné periodikum pre intelektuálov. Dneska autorské alebo čitateľské zázemie je už značne prestanuté, ale napriek tomu 86% predplatiteľov má vysokoškolské vzdelanie a vyše 60% má akademické tituly PhD a vyššie, čiže je to elitný časopis. Ja som tam zabezpečil, že máme tam takú spoločenskovednú stranu, kde vždy sú traja elitní komentátori Braňo Fabri, právnik a medzinárodný expert, teda na medzinárodné právo, potom Fero Škvrda, docent z Ekonomickej univerzity, takisto expert, ktorý dokonca aj v teatrojke občas je, čiže není úplne mediálne vyblokovaný. A Ľudo Števko, plus sú tam samozrejme mnohé eseje, preklady a tak ďalej, čiže v podstate je to sociálne orientované, nie je tam iba literatúra, je tam aj spoločenský rozmer. No a potom ešte sa vydávajú dotyky a boli časy, keď bola aj špeciálna edícia vo vydavateľstve Pohľady za horizont, kde sa vydalo asi 24 titulov a za niekoľko rokov autorov typu Zygmunt Bauman, Peter Singer, Traja, Chomsky a mnoho ďalších, Farlov a tak ďalej. Problém je, že keď minister Maďarič zrušil grantové schémy na ministerstve kultúry a predali na fond na podporu umenia, tak už možnosť podpory spoločenskovednej literatúry neexistuje a preto ja teda čakám a dúfam, že niekedy sa stane niekto, prosím vás, tlačte tam niekto to, že sa nájde možno nejaký privátny fond nejakých filantropov, ktorí podporia, keď štát zlyháva aspoň tento model vydávania takýchto periodík, neperiodických publikácií. No, je to aj výzva na vás, ktorí ste schopní a ochotní písať. Je to celoslovenské periodikum, má isté zázemie, isté meno, má 30-ročnú tradíciu, takže sú tam ľudia, Paolo Dinka, dlhoročný šéfredaktor, veľmi skúsený mediálny analytik. Je to istý priestor. Samozrejme sme v obrovských problémoch, máme 8 súdnych sporov, máme problém s budovou a tak ďalej, ale teda pretrvali sme od roku 23 ako zväz spisovateľov a teraz vlastne od roku 93, takže fungujeme. Slovenská inteligencia je rozdelená, ale tá lepšia časť je v spolku. Ešte jedna vec, samozrejme spolok spisovateľov je v istom zmysle otvorený, aj keď je to výberová organizácia. Jedna z podmienok je, aby uchádzač, ktorý sa uchádza o členstvo spolku, mal vydané aspoň 2 knihy a potom prechádza procesom. Takže sú takí, môžu byť aj literatúry faktu, môžu byť hocičo iné, ale v podstate priestor tu je. Ďakujem. Poprosím ďalej Filipa Škareckého za organizáciu KSM. Čest práce. Já tady dneska budu mluvit o Komunistickém svazu mládeže. Já jsem členem ústřední rady a jsem tajemníkem. Zvyšky vedení předsednictva tady bohužel to být nemůže, protože máme v Praze demonstraci proti zdražování a většina členů naší organizace je v Praze. Taky jsem velice rád, že to dneska mohu být, a protože na Slovensku je vlastně jedna z prvních iniciativ po založení Komunistického svazu mládeže v 20. letech. Tak naše organizace je mladickou organizací, pracujeme většinou s mládeží mezi 15 a 35 lety.
marxisticko-leninská organizace, která se hlásí k proletářskému internacionalismu, hlásíme se k velkým odkazům, velkých zápasům minulého století, antiimperialistických, proletářských. Jsme organizace antiimperialistická. Nevidíme budoucnost ve spojení s nějakou velkou zemí, ať už je to Rusko nebo v dnešní době třeba Evropská unie, kterou postavicí skupin podporuje v Česku. V organizaci antifašistickou. A to jak historicky, protože naši předchůdci bojovali na frontách druhé světové války, tak vlastně my se snažíme vymezovat proti snaze přepisovat dějiny, diskreditovat vlastně zásluhy Rudé armády a antifašistických bojovníků a naopak heroizovat kolaboraci s nacismem, jako to třeba vidíme na Ukrajině s banderovci, také se vymezovat tím dnešním totalitářským tendencím dnešní pravice. A jsme za mírové řešení problémů ve společnosti, a nejsme pacifisté samozřejmě. V České republice spolupracujeme třeba s Českým mírovým hnutím, těch jsou samozřejmě víc, asi bylo tady tyhle nejdůležitější, tak v současné době má náš svaz vlastně dva kluby v Praze a v Brně. Kluby je to vlastně největší centra sídla v České republice. S nejvyšším orgánem naší organizace je SJESK, mezi si je to ústřední rada. V současné době se nám daří dodat nové členy a nabírat nové členy, protože ta práce je velice složitá, sami to asi znáte ze svých organizací. Jestli to musíte připsat ještě to, že my tím, že pracujeme s mládeží, tak jsou tady prostě další problémy, že to není jako pracovat s dospělými lidmi. Současně taky dnešním důležitým tématem, co máme, je kultura. Československou měli pokrokovou kulturní frontu a my se snažíme časy navazovat, ale také dělat seznamy, máme skupinu, kde sdílíme naše vlastně oblíbené autory a věci, které dneska vypadají k zapomnění v dnešním systému. Z týče akcí a naší politiky, tak se hlavně snažíme vychovávat vlastně nové kádry do revolučních zápasů a snažíme se vlastně, účastníme se demonstrací, máme vlastně společně s českými našimi partnery v České republice s levou perspektivou a Českým mírovým hnutím se pořádáme antikapitalistický kemp, což je jedna z největších akcí české radikální levice. Taky bych vás na tu akci chtěl všechny pozvat, budeme velice rádi, když dorazíte. To se akce bude konat na Jižní Moravě v Brně, takže to není ten 15, 16, 17 červenec. Jún. Po slovensky. Jún. Budeme rádi na nějaký hezký projekt, si připravíte. Další věcí, která se nám podařilo v poslední době, byla účast na solidárních misích v Luganské lidové republice a v Sýrii. A teď vlastně ty naše poznatky zpracováváme a děláme akce, kde se snažíme rozbíjet ty vlastně lži a tu propagandu, kterou naše média vedou vlastně proti lidovému hnutí na Donbase a proti Syrské arabské republice. Takže je to pro nás důležité jako poznat, jak vlastně vypadá, ta společnost funguje. Třeba v Lugansku, kde probíhá nějaká lidová revoluce, anebo naopak v Sýrii, kde se ta země musí bránit velkému imperialistickému tlaku. Takže naše hlavní akce. Z historie se KSM se hlásí k prvorepublikovému komsomolu, který byl založený v roce 2021, ještě před založením komunistické strany. Ten byl za první republiky perzekuován, byl nějakou dobu v ilegalitě. Za druhé světové války to byl komunistický svaz mladé generace, který byl rozbit nacisty a vedení bylo popraveno a perzekuováno. Takže to byl Leninský svaz mladých, který působil v 68. roce a Socialistický svaz mládeže. Jinak náš svaz moderní, vznikl v roce 1990, prvních pár let probíhalo ještě v rámci boji s takovou pravicovou úchylkou, která potom založila Ligu demokratické mládeže, tahle zanikla. Na konci 90. let se ta organizace se začala více přibližovat těm leninským pozicím revolučním. A tím velkým důležitým momentem v historii je pak období mezi 2006 až 2010, kdy vlastně se stát pokoušel zakázat komunistický svaz mládeže, co v roce 2008 podařilo a svaz asi 2 roky